Dneska je sůst. Tedy den před rokem 2015 ještě nuná touto formou videa chci upozornit, že myslím, že dneska v tomto dnes by měly divácké zprávy pozor slavit první narozeniny, takže přeju diváckým zprávám a všem zprávám na TV Prima i celé Primě zdraví, štěstí, lásku do nového věku a ať vám senza dovidy vydrží. Budu na Primě a vám taky čus a krásně oslo, budu na Primě, ahoj.